Milí posluchači, je středa 1.6.2022 a my si povíme nějaké aktuality z Itálie a i ze zahraničí. Takže začneme asi teda tou situací, je léto, rádi cestujete, takže jak to vlastně vypadá s tím vstupem do Itálie na tu dovolenou, takže vlastně ode dneška, od 1.6.2022 ke vstupu do Itálie už nebude vyžadován EU certifikát o očkování, uzdravení a nebo test na COVID-19. V MHD, muzeích a kinech je povinnost nosit respirátor FFP2. I přes uvolnění v EU v letadlech do Itálie zůstávají respirátory povinné do 15. června 2022. Týče těch restrikcí, těch FFP2 ve veřejné dopravě, tak se ještě mluví o tom, jestli se na těch delších tratích neprodlouží vlastně ten termín déle než teda do toho 15.6. Takže to uvidíme. Tak jako všude samozřejmě téma Ukrajina zastínila veškeré další dění, ale ty věci jedou dál a to znamená například nelegální migrace. To je věc, která nadále působí a my tady máme data zase opět na portálu nebo na webu ministerstva vnitra Itálie a dneska se zřejmě nikomu nechtělo pracovat, takže k dnešnímu datu je nemáme, ale máme je k 31.5., ty jsou teda uveřejněny a dozvídáme se, že od ledna 2022 do včerejšího rána připlulo nelegálním způsobem přes moře 19 416 migrantů. V porovnání k minulému roku, v roce 2021, za stejné období jich bylo 14 692 a v roce 2020 5 119. Takže tady to jsou čísla, které říkají své. Samozřejmě dvojí metr funguje i nadále. Ještě vám tady povím, jaká je vlastně ta příčka té etnické náležitosti těch, kteří teda do té Itálie připlouvají tímto způsobem. Takže na prvním místě je Egypt, pak je Bangladéš, Tunisko, Afghánistán, Sýrie, pobřeží slonoviny, Guinea, Irán, Eritrea, Sudan a 4264 jsou pak různě namíchané národnosti. No a jakým způsobem nebo v kolika procentech jsou v té Itálii do krajů rozděleny. Všichni si myslí samozřejmě, že ji bude nejvíce na Sicílii, ale není to tak. Nejvíce je v Lombardii, těch 12%, Emilia Romagna 11% a pak teprve Piemont, Sicílie a Lazio po 9% a potom tady máme Toskánsko 7%, Veneto 6%, a tak dále, a tak dále. Pak už jsou ty procenta menší. Je tady ještě 6% v Kampánii, tam jak je Neapol, takže to bych zapomněla, pak už jsou samozřejmě ty procenta menší. Takže to je informace, co se týče vlastně té nelegální migrace, většinou teda z afrických břehů, anebo okolí, ale samozřejmě přes moře. A biznis samozřejmě, co se týče lidí, ten teda pokračuje a nejenom teda migrantů, ale samozřejmě potom je zde další téma, to uslyšíte později a to bude teda domácí zpráva z České republiky, také biznis vlastně s dětmi a s těma vlastně s tím nákupem dětí, homosexuály nebo
single, jak se říká, takže to bude pozdější. No a budete zde mít také informaci, co se týče trošku jakoby voleb. V Itálii budou 12.6. komunální volby v některých místech a bude celostátní referendum justice. No a další informace se bude týkat příštích voleb v Itálii v roce 2023 a o tom, jak se vlastně do toho již vměšuje banka, americká banka, takže to si poslechněte. Samozřejmě vidíte, že okolo jakýchkoliv voleb všude možně jsou jisté machinace a nesrovnalosti, takže to je jedna z informací. No a na konci vám pustím ještě převzatý pořad Tomio Okamura z poslanecké sněmovny. Bude mluvit vlastně o tom, jak se tady ta vláda České republice staví, nebo jak upřednostňuje ukrajinské migranty. Takže začneme. No a začneme ještě teda informací o opičích neštovicích, protože v Itálii jede stále teda ten covid a do toho na nás dělají bubáka ještě s těmi neštovicemi. Takže přeji pěkný poslech. A nyní se podíváme, co nám řekla o dalším aktuálním tématu Web TV Dentro la Notizia. Toto téma jsou opičí neštovice, o kterých se všude mluví v různých rovinách a pohledech. Informace z tohoto web TV jsou velmi dobře zpracované a na základech faktů. V Itálii je tento web velmi sledovaný. Tato zpráva je z 28.5.2022 a zde je překlad. Jednou z nejúčinnějších věcí, jak čelit vyprávění elit, je používat jejich vlastní výroky, aby je žádný z jejich akolitů nikdy nemohl zpochybnit. Vajolo bylo zakořeněno po celém světě. V roce 1979 a 1980. Vajolo jsou právě ty neštovice. Přesto čelíme náhlým případům, které se objevily ve Spojených státech, Kanadě, Austrálii a Evropě. Jaká náhoda, že zrovna v celém hyperočkovaném západním světě. A shodou okolností ve všech těchto zemích začal závod o koupi milionů dávek vakcíny již před prvním případem, nebo s tak malým počtem případů, které by se daly spočítat na prstech rukou. A Itálie není výjimkou, jelikož již nashromáždila 5 milionů vakcín proti neštovicím. Ale ku podivu WHO a šéf společnosti Pfizer jsou jiného názoru a tvrdí, že ne, že není potřeba žádné hromadné očkování. Tak proč náměstek ministra zdravotnictví Andrea Costa, host na Rai News 24, řekl, že vyšší zdravotní ústav uvedl, že již máme k dispozici více než 5 milionů dávek vakcíny proti neštovicím, takže jsme v případě potřeby připraveni k zahájení. Čelíme situaci, která musí být monitorována. Naše vláda to dělá, dodává. Takže prostřednictvím pracovní skupiny, tedy Task Force, zřízené na vyšším zdravotním ústavu a ve spolupráci s regiony a Evropskou unií, uvádí ještě Adnkronos,
Takže společně čelíme této nové fázi milionům vakcín, nové task force. A jak jsme řekli, WHO je opačného názoru. Rosamund Lewisová, vedoucí oddělení pro neštovice Světové zdravotnické organizace, v pátek na jednání v Ženevě prohlásila, že to, co jsme zatím doporučovali, je, že není potřeba hromadné očkování, nejsou potřeba velké očkovací kampaně. Nicméně vysvětleno, protože nemoc se přináší hlavně blízkým fyzickým kontaktem, kontaktem kůže na kůži a tváří v tvář. Zůstává prozatím hlavními způsoby kontroly, sledování kontaktu, vyšetřování a izolace. Ještě zarputilejší vakcinátor Albert Bourla, generální ředitel Pfizeru, se musel vzdát vědeckým důkazům a začátkem tohoto týdne prohlásil, že je velmi nepravděpodobné, že by se epidemie opičích neštovic změnila v pandemii, protože virus není nijak zvlášť přenosný, zachováváme klid a probíhá sledování situace. Ale myslím si, že skutečným problémem je stále COVID, řekl pro Sky News. Ve Spojených státech, Kanadě, Austrálii a Evropě byly identifikovány desítky případů opičích neštovic. Onemocnění, které na kůži zanechává výrazné pustuly, ale jen zřídka způsobuje smrt. Přesto po desetiletích, co zmizely, se opičí neštovice objevily znovu, a to v poněkud neobvyklých zeměpisných oblastech. Nepřipadá vám to divné? Zejména ve světle předchozích varování WHO, která uvedla, že by Evropa měla v nadcházejících měsících očekávat záplavu případů opičích neštovic a zároveň poznamenala, že současné šíření viru bylo atypické, protože dříve to bylo omezeno hlavně na oblasti střední a západní Afriky. Takže se naplnila další překvapivá předtucha globalistické elity. A když to říkají oni, že je to celé divné a že není potřeba žádné hromadné očkování, žádný elitní akolit nebo pseudovirolog z televizního salonku je nemůže nikdy popřít. Proč tedy kupovat miliony zbytečných dávek? Je to jen otázka peněz, nebo chtějí dokončit započatou práci s covidovými séry, která nyní všichni odmítají? No a co může způsobit nekompetentní úředník na městském úřadě? To si poslechněte, je to příklad z Itálie v obci Trána, která se nachází asi 25 kilometrů západně od metropolitního města Turín v severoitalském regionu Piemont, byly zamítnuty 4 kandidátní listiny do komunálních voleb 12. června a proto bude tato obec s přibližně 4 000 obyvateli pod nucenou správou. Důvod? Jeden úředník zapomněl dát jedno razítko a nikdo to nemůže opravit. Na situaci nic nemění ani odvolání u krajského správního soudu. Chybou místního úřadu přicházejí volební listiny o možnost účasti a výkonu demokracie v nadcházejících komunálních volbách v Itálii.
aniž by se zohledňovaly problémy, které s sebou nucená správa přináší, jelikož v tomto případě je možná jen běžná administrativa. Mezi poškozenými je také volební listina No Green Pass, Libertà Diritti Lavoro, což v překladu znamená ne zelený průkaz, svoboda práva práce. Takže toto může způsobit nekompetentní osoba na úrovni komunálu, takže si představme, co všechno může způsobit nekompetentní vláda. 12. června tohoto roku se bude volit nebo bude se hlasovat i pro referendum justice. Jak jsem již upozorňovala, v Itálii vládní většina a zaplacená média naschvál upozadňují informace o referendu o justici, o kterém se bude hlasovat spolu s komunálními volbami. Pro italskou levicovou a pro imigrantistickou stranu PD je to referendum velký problém. A to hlavně proto, že toto referendum iniciovala Salviniho Lega a navíc se snaží přesvědčovat voliče, aby volili ne speciálně Enrico Letta. Demokratické straně se náramně hodí to, jak justice nepracuje. Takže 12. června 2022 v Itálii u všech pěti bodů je třeba hlasovat ano, jestli chtějí občané něco změnit. A tady máme další informace, co se týkají vměšování jakési instituce do voleb jako takových. 31. května 2022 o tom na informačním webu TV BioBlue promluvil Michele Crudelini a zde je překlad. Jedná se to institutu, bankovního institutu Goldman Sachs a název titulku zní Hrozby Goldman Sachs jsou zpět. Pokud zvítězí pravice, problémy s dluhem. Takže cituji, a je tu zpět Goldman Sachs, i když nám vůbec nechyběla. Jako pes cvičený na lanýže se tato obchodní banka vyburcuje z klidu a začne slídit, jakmile to někde zavání volebním termínem. A ten italský se neúprosně blíží, protože je stanoven na jaro příštího roku, tedy v roce 2023, parlamentní volby. Zpráva Goldman Sachs. Ve zprávě věnované udržitelnosti dluhu v jeho evropských zemích americká banka znovu vstupuje do vnitřních záležitostí státu a přímo se snaží ovlivnit jeho výsledky. Čteme například, že zatímco růst úrokových sazeb se odráží na ceně italského dluhu, hrozí, že se víceleté státní obligace BTP vrátí do pozice zvláštního dohledu trhů státních dluhopisů kvůli rizikům spojeným s výsledky politických voleb v roce 2023 a dopady, které mohou mít na investice a reformy požadované fondem obnovy, tedy Recovery Fund. BTP je akronym Buono del Tesoro Poliennale, tedy to znamená dluhový certifikát neboli dluhopis vydaný italským státem se splatností přesahující kalendářní rok. Politické volby jsou tak ztotožňovány s rizikem. Proč?
Současné složení parlamentu totiž již nějakou dobu neodráží skutečnou politickou orientaci země a nové volby by mohly radikálně změnit složení budoucí většiny. Goldman Sachs nemá problém to říci zcela jasně. Z těchto konzultací vyplývá riziko politické diskontinuity. Existuje případ Itálie, kde nejskeptičtější politická strana vůči Evropě pravidelně vede v průzkumech. Itálie tak zůstává zemí nejvíce ohroženou politickým zlomem a blížící se volby by se mohly stát katalyzátorem obnovených obav o udržitelnosti dluhu. Investiční banka chce Draghiho zvýhodnit. Zkusme si to přeložit z finančního žargonu. Goldman Sachs říká, Italové, vězte, že pokud plánujete v příštích volbách volit strany jako je Lega nebo Fratelli d'Italia, ocitnete se opět v situaci, kdy bude spread na maximální výši a s rizikem nesplácení, tedy default. To je přímá hrozba vzhledem k tomu, že banka velikosti Goldman Sachs má moc řídit obrovské množství investic dle libosti a proto možná ve správný čas i zorganizovat výprodej italských vládních dluhopisů. Tímto mnohočetným varováním dělá americká banka laskavost současnému premiérovi Mariu Draghimu, kterého by evidentně ráda viděla v Palazzo Chigi ještě hodně dlouho. Itálie je plná takzvaných Goldman Boy, tedy referenčních mužů. Na druhé straně sám Draghi byl v letech 2002 až 2005 viceprezidentem téže banky poté, co vedl privatizační kampaň velkých italských veřejných společností, které obohatily mimo jiné i samotnou Goldman Sachs. Spojnicí mezi Itálií a obchodní bankou je labyrint propletenců a takzvaných posuvných dveří, ze kterých není žádná cesta ven. Protože Draghi není jediný Goldman Boy umístěný na vrcholu italských institucí. V dlouhém seznamu je také Mario Monti, který je od roku 2005 mezinárodním poradcem investiční banky a právě členem Research Advisory Council u Goldman Sachs Global Market Institute. Mezi těmi, kdo obdrželi odměny od americké banky, je Romano Prodi, který byl jejím konzultantem. A to ve stejné době jako prezident Institutu pro průmyslovou rekonstrukci, ve zkratce IRI. A to byl italský veřejný hospodářský subjekt s funkcemi průmyslové politiky. No a tento institut později Mario Draghi prodal a výtěžek z toho šel částečně ve prospěch právě samotné Goldman Sachs. Zdá se tedy, že Itálie je preferovaným diskontním obchodem této investiční banky, která by měla velký zájem na udržení svých referenčních mužů na klíčových pozicích. Dnes, 1.6.2022, jsem si také všimla článku na Seznamu a titulek se jmenuje Operace Španěl. V Praze se prodávají děti vyrobené na zakázku. Autorem je Vojtěch Blažek. Perex. Policie vyšetřuje biznis s novorozenci, který podle ní organizuje skupina kolem kliniky z Charkova. Jako základnu si pro něj vybrala Prahu. I proto,
že v Česku jsou děravé zákony o náhradním mateřství. Nerušeně a původně i bez zájmu úřadů se Praha stala centrem výnosného biznisu, o kterém policisté mluví jako o cynické výrobě a prodeji dětí. Za poslední 3 roky přišlo v pražských nemocnicích na svět nejméně 30 novorozenců, kteří pak, a to bylo miminkům jenom několik dní, pokračovali do celého světa. Všechny případy se týkají takzvaného náhradního mateřství. Cizí žena odnosí embryo skutečných biologických rodičů, děti se rodí v Praze a tady se také úředně přepíší na otce, předem dohodnutého kupce, který si dítě odveze. Cizinci si takhle mohou z Česka odvést dítě už za 60 tisíc eur, tedy v přepočtu na koruny za 1,5 milionu. Mezi zájemci jsou homosexuální páry a takzvaní singles, muži, kteří žijí dlouho bez partnerky a jako motiv uvádějí, že si jejich matka přála vnouče. Službu poskytuje klientům z celého světa soukromá klinika sídlící na Ukrajině. Podle zjištění Seznam zpráv se už 3 roky touto kauzou zabývají detektivové z Národní centrály proti organizovanému zločinu. Podle prvního odhaleného případu, kdy bylo dítě odvezeno do Španělska, dali akci název Operace Španěl. Děti jsou vyráběny na zakázku a za úplatu. Nejedná se primárně o poskytování služeb pro neplodné páry, které mají zdravotní komplikace a nemohou mít vlastní děti, potvrzuje mluvčí Národní centrály proti organizovanému zločinu Jaroslav Ibehej. Ví se například o tom, že jedno dítě narozené v Praze se později ztratilo kdesi ve Spojených státech a dodnes se pátrá, co s ním je. S dalšími usazenými do takzvaných vajíček pro převážení kojenců zase z Prahy odlétají lidé, které nikdo neprověřil. Zda se vůbec dokáží o dítě náležitě postarat, nebo zda nejde o pedofily. Kauza, jak ji Seznam zprávy zdokumentovali a ověřili, názorně ukazuje, že obchody s novorozenci se mohou v Praze odehrávat z prostého důvodu. V Česku, na rozdíl od jiných zemí, chybí pro náhradní mateřství jasná pravidla. Singles létali do Prahy pro děti. Příběh má podle všech ověřených zjištění Seznam zpráv 2 ústřední místa, kromě Prahy, ještě zmíněnou Ukrajinu, konkrétně Charkov, kde sídlí reprodukční klinika lékaře Alexandra Feskova. Na Ukrajině jde o uznávaného odborníka v oboru léčby neplodnosti, ale také o podnikatele, jenž svůj úspěšný biznis vybudoval mimo jiné na službách zajišťujících umělé oplodnění. Těsně před koncem loňského roku však ukrajinské ministerstvo vnitra zveřejnilo krátkou zprávu, policie zatkla 6 lidí napojených na nejmenovanou reprodukční kliniku, která poskytováním náhradního mateřství podle ukrajinských vyšetřovatelů fakticky kryla obchod s lidmi. Policisté ve zprávě uvedli výpočet, že si podezřelí přišli na 1,2 miliony eur v přepočtu kolem 30 milionů korun. Maximální trestní sazba 15 let vězení. Pachatelé naverbovali ženy s nízkými příjmy, aby se zapojili do programu tzv. Náhradního mateřství. Ženy odjeli rodit miminka do Česka.
Následně byly náhradní matky nuceny předstírat, že jsou biologické a vzdát se rodičovských práv ve prospěch cizinců. Stojí v oznámení kyjevského ministerstva vnitra. Jak se podle zjištění Seznam zpráv ukazuje, bylo to finále rozsáhlého společného česko-ukrajinského vyšetřování, které začalo už kolem roku 2019 a policisty nakonec zavedlo do celé Evropy. V Praze měli tým. Podle poznatků českých policistů však obvinění vznesená na Ukrajině mnoho nezměnila. Biznis s výrobou dětí běží jako dříve, byť v menším rozsahu. Zájemci z celého světa si tak v katalogu charkovské kliniky stále mohou vybrat, jaké dítě by si přáli. Rasa, barva pleti, odstín vlasů, nic není problém. Dokonce ani dvojčata s rozdílným pohlavím. Klinika podle toho ze své databáze vybírá vhodnou dárkyni vajíčka. A pak, jak píší ukrajinští policisté, naverbují organizátoři ženu, aby embryo odnosila. Využívají přitom ženy z chudých poměrů a vyplácejí jim odměnu ve výši 10 000 dolarů. Tyto ženy, náhradní matky, se pak před porodem přesunují do Prahy, kde si je přebírá dobře organizovaný tým. Chůva, tlumočník a člověk, který umí jednat s úřady. Zaregistrují náhradní matku k lékaři a vyřídí pro ní pojištění. V té době zpravidla poprvé přiletí do České republiky také klient, budoucí otec. Čeští detektivové během vyšetřování případu narazili na zákazníky z Číny, Spojených států, Norska, Švédska, Německa nebo z Řecka. Předstírají, že jsou pár. Porod v Praze a následně vyřízení úředních náležitostí s otcovstvím na matrice má podle policistů svůj důvod. Klinika totiž obchází ukrajinské právo. To přikazuje, že náhradní matka smí dítě odnosit jen manželům, a to ještě za podmínky, že manželé nemohou mít děti a marně se pokoušeli o umělé oplodnění. Zcela se pak z možnosti využít náhradní mateřství vylučují homosexuálové. To je i odpověď na to, proč mezi klienty charkovské kliniky, kteří jsou odbaveni v Praze, jsou homosexuální páry či singles. Dalším důvodem je poměrně vysoká úroveň zdravotnictví za relativně nízké ceny oproti jiným státům, přidává dozorující žalobkyně Martina Adámková. Proč je Praha pro biznis charkovské kliniky vhodným místem? Policie zmapovala, že s náhradní matkou svého dítěte jdou klienti otcové na matriku. Většinou dosud šlo o úřady v Praze 5 či v Praze 8. Muž a žena předstírají, že jsou pár, a především to, že dítě porodila náhradní matka. Mají z popsaných důvodů přísně zakázáno přiznat. Cizince, jehož u přepážky vidí poprvé v životě, pak náhradní matka úředně prohlásí za otce dítěte. Na to, aby se vše odehrálo bez administrativních zádrhelů, dohlíží spolupracovník ukrajinské kliniky. Nablízku je i pro případ, že by si náhradní matka svou roli v obchodu rozmyslela a nechtěla se dítěte vzdát. Po vyřízení na matrice už následuje porod, po němž cizinec dítěti vybaví na ambasádě své země potřebné doklady, odjezd na letiště Václava Havla a pak nový život s kojencem. Po narození dítěte
podepíše matka sadu dokumentů, v nichž se vzdává práv k dítěti a uděluje souhlas s jeho vycestováním do země otce. A současně podepisuje muži plnou moc, aby mohl veškeré právní úkony ve vztahu k dítěti činit samostatně. Popisuje mluvčí Národní centrály proti organizovanému zločinu IBHEJ. Co je náhradní rodičovství? Jde o případy, kdy žena odnosí dítě skutečným biologickým rodičům, kteří například ze zdravotních důvodů nemohou mít dítě přirozenou cestou. V Česku není zakázané, chybí pro něj však jasná pravidla. Náhradní matka za tuto službu nesmí dostat odměnu, jen úhradu nezbytných nákladů. Nejprve náhradní matka úředně uzná otcovství biologického otce. Poté musí proběhnout klasický proces osvojení. Tak, aby se oficiální matkou stala i žena z objednatelského páru. Právě na toto narazili policisté vyšetřující kauzu ukrajinské kliniky. Tím, že ukrajinské náhradní matky rodí v Praze a otcové jsou cizinci z různých koutů světa, celý proces se vyhýbá jakémukoliv dohledu českých úřadů. Dítě si tak může touto cestou koupit kdokoliv. I pedofil nebo nezralý člověk, kterého potomek přestane po nějaké chvíli bavit. Stejně tak chybí cílený dohled, jak děti prospívají a jestli se o ně otcové dobře starají. Profesor vše odmítá, řekl právník. Seznam zprávy uznávaného profesora Feskova kontaktovali. Reportér se dovolal na jeho mobilní telefon. Lékař se však omluvil, že nemůže ke kauze poskytovat žádné informace. Pošlu vám kontakt na svého právníka, řekl. Feskovův český advokát Marek Eichler si nechal poslat 10 otázek, v nichž se seznam zprávy ptali na všechny podrobnosti kauzy a na profesorovu roli. Advokát odpověděl jen v několika větách. Klient kategoricky odmítá, že by se měl on, klinika či někdo z dalších osob z jeho okolí účastnit výroby a prodeje dětí, vydírání otců či nějakého vykořisťování náhradních matek. Skutečnost, že policie či české úřady mají s danou věcí nějaké etické či morální problémy, samo o sobě neznamená, že je provozování náhradního mateřství nelegální, napsal Eichler. Dodal, že náhradní mateřství je pro řadu lidí jedinou možností, jak mít potomka. A proto je zcela logické, že tento způsob se stává populárním, kdy existuje i řada států, ve kterých náhradní mateřství není trestné či obdobně právně problematické, uvedl advokát Eichler. Skryto za číslem jednacím. Jenomže ukrajinské zákony takhle poskytnuté náhradní rodičovství zakazují. Podle tamních paragrafů se musí dítě dostat výhradně k rodičům, kteří nemohou mít vlastní potomky. A nedaří se jim ani umělé oplodnění. Jak už bylo uvedeno, vyloučeny jsou páry stejného pohlaví a stejně tak singles. Porodem v Praze, tak charkovská klinika mohla podle policistů ukrajinská pravidla snadno obcházet. V podstatě kdokoliv, kdo má dostatek finančních prostředků, si může pořídit dítě doslova na zakázku, říká Lukáš Starý, český zástupce v organizaci Eurojust Evropské jednoty pro justiční spolupráci, která pomáhala organizovat vyšetřování případu napříč různými státy.
porodní turistikou, se však novorozené děti a jejich otcové dostali mimo dohled úřadů. Na Ukrajině klinika náhradní matku zatajila. V Čechách zase před lékaři byla jen běžnou rodičkou. A na českých úřadech pak zase podle zjištění policie už jenom číslem jednacím, které chce zapsat dítěti otce. Podle Martina Šálka, mluvčího radnice Prahy 8, postupovala matrika přesně podle občanského zákoníku. V dané problematice poskytl matriční úřad součinnost policii, podotýká mluvčí Šálek. Není samozřejmě v moci lékařů a ošetřujícího personálu dále posuzovat osud rodiček a jejich dětí, říká Eva Liebigerová, mluvčí fakultní nemocnice Bulovka, kde policisté porody ukrajinských náhradních matek dohledali. Nemocnice, jak připomíná mluvčí, jim také pro vyšetřování poskytla všechny dostupné informace. Musím zachovat rod. V žádném ze 30 policií zdokumentovaných v uvozovkách českých případů se nepotvrdilo, že by někdo děti porozené v Praze náhradními ukrajinskými matkami týral nebo zneužíval. Jedinou neznámou v tomto směru zůstává výše zmíněný případ, kdy se dítě z Prahy ztratilo úřadům kdesi ve Spojených státech. A také je tu případ muže, který si dítě nevyzvedl. Podle zjištění policie prostě ztratil zájem. Mezinárodní vyšetřování ukázalo i na tatínka, který dítě vychovával v nevyhovujících podmínkách. Otcové, kteří si děti pořizují, jsou často vyššího věku, kdy nejstaršímu je 66 let a v některých případech byla zaznamenána absolutní neznalost a neskušenost potřebné péče otců o novorozené děti, říká policejní mluvčí Ibehej. Komplikaci pro biznis s dětmi pak přinesla předloni v březnu koronavirová pandemie a uzavření hranic. Dva klienti z Číny se nemohli dostat do Prahy a jejich miminka naopak z Česka. Jedno dítě tak zůstalo v Česku půl roku, druhé dokonce rok a půl. Starali se o ně chůvy, protože ukrajinské náhradní matky, které je porodily, odjeli domů. Policisté zjistili, že některé jiné Ukrajinky to před propuknutím pandemie nestihly a museli zůstat v Praze bez pomoci a bez zázemí ještě dlouhé měsíce. Detektivové podle informací Seznam zpráv vyslýchali přímo na ruzyňském letišti otce odvážející si děti do ciziny. Zajímalo je mimo jiné, proč si dítě kupují a proč zrovna tímhle způsobem. Dostávali různé odpovědi. Například jeden švédský klient prohlásil, že udělal radost své matce, která od něj marně čeká vnoučata. Další z Německa zase vysvětlil, že chtěl dceru a otec z Bulharska dal detektivům odpověď: musím zachovat rod. A když se policisté ptali, jaké mají otcové pro děti zázemí, uslyšeli i repliku ve stylu: když si kupujete Ferrari, tak pro něj přece také máte garáž. Neboli: nebojte se, odvážím si cenné zboží, buďte si jisti, že o ně bude postaráno. Peníze na kyperské účty. Skupina kolem Feskovovy kliniky si podle detektivů byla dobře vědoma, že přes Prahu dokáže snadno obcházet striktní ukrajinské zákony. Službu tak neposkytovala klinika napřímo, ale prostřednictvím smluv uzavíraných mezi otci a zahraničními firmami. Platby za náhradní mateřství pak končily na kyperských a švýcarských účtech,
patřících firmám, které sice lékař Feskov na papíře nevlastní, ale fakticky je z pozadí ovládá. Jednotlivé články řetězu, tedy lidé na různých úrovních skupiny, o sobě navzájem nevěděli. Organizátoři je rovněž poučovali, aby důsledně zachovávali mlčení ohledně propojení s respektovanou ukrajinskou klinikou. Zatímco na Ukrajině jsou hlavní aktéři obviněni, tuzemská část vyšetřování naráží na už zmíněný fakt. Česko nemá zákony, které by jasně řekly, jak má náhradní mateřství vypadat, za jakých podmínek je možné a jaký postup je už za hranou trestního zákoníku. V České republice není náhradní mateřství nijak upraveno, souhlasí už citovaná dozorující státní zástupkyně Adámková. Mimochodem to, co se dělo na lince Ukrajina-Praha, přímo zakazují zákony v Německu, Itálii, Francii, Rakousku nebo Polsku. Čeští policisté tak došli k závěru, že technicky vzato sice zmapovali ze svého pohledu obchod s lidmi, ale nazvat to takto z pohledu práva je už složitější. Zjednodušeně řečeno, princip, kdy muž osloví kliniku, zaplatí požadovanou částku, odevzdá sperma buď přímo v klinice, nebo je zašle na kliniku a po roce přijíždí do České republiky převzít novorozené dítě, přičemž dítě je pouhou komoditou, směnou za peníze, se skutečně z laického pohledu jeví jako obchod s dětmi. Nikoli však z pohledu trestně právního, vysvětluje mluvčí Národní centrály proti organizovanému zločinu IBHEJ. Aby se totiž podle českých zákonů jednalo o obchod s lidmi, museli by policisté dokázat, že děti cíleně končily u pedofilů nebo sloužily třeba k natáčení pornografie. A to se nepotvrdilo. Stejný zločin by to byl, kdyby matky byly k pronajmutí svého těla donucené. Třeba tím, že žili v nuzných podmínkách a pod tímto sociálním nepříjemným tlakem přijali odměnu 10 000 dolarů. V tomto konkrétním případě se po provedeném šetření zneužití matek potvrdilo. Nicméně s ohledem na skutečnost, že matky jsou ukrajinské národnosti, žijí na Ukrajině a taktéž hlavní organizátoři a klinika se nachází na Ukrajině, vede vyšetřování po této linii proti této klinice v současné době ukrajinská strana, říká státní zástupkyně Adámková. Policisté si myslí, že popsaná kauza by mohla přesvědčit politiky, aby náhradní mateřství svázali do přehledných pravidel. Zatím takové paragrafy napsané nejsou. Ministr práce a sociálních věcí Marian Jurečka, KDU-ČSL, řekl, že problém otevře na jednání s dalšími ministry, tak, aby zákon vznikl co nejdříve. A mám zde také jednu zprávu pro sportovní fanoušky. Tentokrát se jedná o ty hokejové a je to zpráva z finského tisku ze 31.5.2022. Mistrovství světa v hokeji v Tampere přineslo obrovské zisky, co se týče konzumace jídla a pití. Tak pro zajímavost, v aréně Tampere je celkem 22 restaurací. Generální ředitel společnosti Aku Winström říká tvrdá čísla o prodejích během dvoutýdenních her. Pivo bylo jednoznačně číslo jedna. Prodalo se 100 000 litrů. Prodalo se také 10 000 lahví vína. Co se týče jídla, tak vedly burgery, prodalo se 26 000 kusů a jako druhé byly nejoblíbenější křídla. Během her se prodalo
také 16 000 krabic popcornu. Čísla jsou to obrovská, ovšem byla zde i jedna světlá výjimka. Během her, tedy během 2 týdnů, se prodalo celkem 17 vegetariánských produktů. Takže co dodat, co se jídla týče, tak fanoušci zůstali u běžné stravy. Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Dámy a pánové, je zcela evidentní, že vláda Petra Fialy kvůli absenci funkční strategie ani po 3 měsících nezvládá migraci z Ukrajiny. A nepřizpůsobiví migranti jsou ministrem vnitra Vítem Rakušanem z hnutí STAN rozmisťováni do obcí proti vůli místních obyvatel. Vláda tady teď velmi opožděně a až na základě tlaku opozice chce projednat a schválit v takzvaném stavu legislativní nouze novelu zákona o pobytu uprchlíků z Ukrajiny na našem území, takzvaný Lex Ukrajina. Hnutí SPD v rámci této novely podpoří například myšlenku úplného odmítnutí dočasné ochrany na našem území občanům Evropské unie, to jsou například ti Romové s maďarskými pasy, zkrácení doby na nahlášení změny pobytu uprchlíka či ukončení vyplácení humanitárních dávek uprchlíkům, kteří mají státem hrazené ubytování a stravování. Tato novela přichází ze strany vlády jednak velmi pozdě a zároveň ani neřeší... Můžu poprosit? Tato novela přichází ze strany vlády jednak velmi pozdě a zároveň ani neřeší hlavní problémy dopadu uprchlické vlny na naše občany, způsobené v rozhodující míře právě dosavadním postupem vlády. Ministerstvo vnitra v čele s Vítem Rakušanem z hnutí STAN a vedení hlavního města Prahy, kde vládne koalice Pirátů, STAN, TOP 09 a KDU ČSL. Například i nadále rozmisťují nepřizpůsobivé ukrajinské migranty, z nichž mnozí vůbec nemají nárok na dočasnou ochranu v naší zemi, do různých lokalit v České republice, a to bez souhlasu místních samospráv a proti vůli občanů. Jedná se například o případy v Praze Malešicích, kde má vzniknout na pozemku České pošty stanové městečko pro 150 migrantů, jak o tom rozhodl pražský primátor Hřib z Pirátů, bez vědomí městské části Praha 10. Podobně takto primátor Hřib z Pirátů rozhodl o umístění 120 ukrajinských Romů do domů ve Vrchlického ulici, opět bez konzultace s místní radnicí Praha 5 a místními občany. Stejně tak ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN umístil nepřizpůsobivé romské ukrajinské migranty do obce Kramolín na Vysočině. Jde o typické ukázky mocenské arogance ministra vnitra Víta Rakušana z hnutí STAN a pražského primátora za Piráty a o projev naprostého nezvládnutí uprchlické vlny ze strany vlády. Hnutí SPD jasně říká, že máme poskytnout přiměřenou dočasnou ochranu a přístřeší pouze skutečným válečným uprchlíkům, a to pouze na nezbytně nutnou dobu. Na druhé straně nevidíme žádný důvod k vynakládání veřejných prostředků na péči o migranty, kteří válečnými uprchlíky nejsou, a to na úkor občanů České republiky. Číst předkládaný vládní návrh s důvodovou zprávou byla svým způsobem radost. Konečně Fialová vláda, alespoň z části, reaguje fakticky na velký tlak ze strany SPD a na naše připomínky a kritiku, kterou mohu shrnout do věty, že vládní pomoc migrantům z Ukrajiny je nesystémová, zbytečně plošná, čímž vláda Petra Fialy podporuje ekonomickou migraci a umožňuje zneužívání pomoci. Vláda Petra Fialy a ministr vnitra Vít Rakušan z hnutí STAN udělali z České republiky nejlepší bankomat v Evropě. Ovšem za peníze občanů. I nadále platí výtka, že vláda opět postupuje nesystémově. Ochranu uprchlíků, azylové řízení a tak dále standardně na základě i mezinárodních dohod
řeší zákon o dočasné ochraně. Je to zákon číslo 221/2003 sbírky. Přijímání speciálního zákona Lex Ukrajina je tedy z tohoto pohledu zcela evidentně politické divadlo. Sám zákon totiž nemluví o občanech Ukrajiny a nijak, opravdu nijak je speciálně neřeší, ale řeší všeobecně a plošně všechny cizince, což je principiálně správné, ale v tomto případě je opět principiálně správné upravovat přímo zákon o dočasné ochraně. Všichni, jak jste tu, jste se ve svých předvolebních kampaních zaklínali mimo jiné i zjednodušením legislativy, která je dnes neskutečně komplikovaná, mnohdy nesmyslná a nevyznají se v ní ani právníci. V této novele zákona s pracovním názvem Lex Ukrajina vládní zástupci potvrdili faktickou ekonomickou turistiku tzv. Uprchlíků, kteří přijedou do Unie, následně odjedou na Ukrajinu a pak znovu odjedou do Unie a podle všech veřejných informací jezdí sem tam ve velké míře se zbožím, které obchodují na Ukrajině i u nás. Ta velká míra znamená fakt, že v jednu chvíli skoupili ukrajinští překupníci ojetá auta v celé střední Evropě a zahletili silnice tak, že tam jsou čtyřdenní fronty, a to mluvíme o frontě ve směru na Ukrajinu, na slovensko-ukrajinských či ukrajinsko-polských hranicích. Myslím, že obchodník s ojetými auty, potravinami nebo koberci rozhodně není válečný uprchlík. Neprchá před válkou a jezdí pouze za výhodným kšeftem. A je skutečně tristní, že tenhle již mnoho týdnů známý fakt, na který SPD jako jediná strana upozorňovalo, a ministři se kvůli tomu tady čertili, konečně až po mnoha týdnech potvrzuje i vláda v důvodové zprávě k tomuto zákonu. Když to shrnu, lidé, kteří pendlují za obchodem po Evropě, nemohou mít ani na sekundu žádnou speciální ochranu a podporu. A vzhledem k tomu, že konflikt na Ukrajině se dnes odehrává na velmi omezeném území a drtivá většina ukrajinského území je bezpečná, není už žádný důvod, proč poskytovat další speciální výhody migrantům z Ukrajiny, například ze západní Ukrajiny, kde není ani válka, ani nikdy nebyla válka. Jak víme, na Ukrajinu se již vrací i maminky s dětmi a říkají, že důvodem je to, že je v oblastech, odkud pochází, bezpečno. Fungují školy i obchody. I zahraniční média, státní zahraniční televize už upozorňují na to, že se na Ukrajinu více lidí vrací, než přichází do Evropské unie, minimálně už to v některých dnech takto probíhá. A právě ty maminky s dětmi říkají, že v jejich oblastích je bezpečno, proto se sami od sebe vrací. Takže ti Ukrajinci, kteří tady jsou například ze západní Ukrajiny, třeba ze Zakarpatí, kterou jsem i já osobně navštívil, a těch je tady velké množství, ti, co tu hodlají zůstat, tak činí jen z ekonomických důvodů. Ale v tom případě tady nemůžou legálně žít se statusem uprchlíka. A nemůže za ně náš stát a naši občané nést sociální a ekonomické náklady. Jsou to občané Ukrajiny a chtěj nechtěj, odpovědnost za ně musí nést jejich stát. Vláda už také konečně přiznává potřebu většího prověřování tzv. Uprchlíků. Bohužel, mediální cenzura nám nedovoluje vyhodnotit skutečný stav a nebezpečí. Na Slovensku prý zadrželi minimálně jeden ozbrojený ukrajinský gang. Je to těžké ověřit, ale vzhledem k tomu, že podobné gangy i před válkou sledoval a stíhal například Interpol, není to nepravděpodobné. Ukrajina byla i centrem neonacistické turistiky. Neonacisté z celé planety si tu jezdili do Donbasu zastřílet a opět tohle je potvrzeno zjištěními mnoha mezinárodních organizací od Human Watch až po novináře ze skupiny Bellingcat. Tihle neonacisté, často s kriminální zkušeností, zřejmě dnes putují volně celou Unií a také Českou republikou. A já se ptám, má o nich vláda jakoukoliv představu? Analyzuje tu vláda případné bezpečnostní hrozby? Nebo je to tabu jen proto, že semeniště neonacistů je z Ukrajiny? Pravicoví neonacisté útočí a zabíjí po celém světě, tak jako islamisté. A je neuvěřitelné, že tak jako vládnoucí politici dlouhodobě ignorovali islamisty jen proto, že nechtěli urazit islám, tak teď zase ignorují novodobé nacisty a hitlerovce jen proto, že jsou z Ukrajiny. Když výše uvedené shrnu, vládní zákon se svým způsobem pokouší napravovat předchozí chyby vlády Petra Fialy, které stály a stojí naše občany obrovské peníze. Ale vláda to řeší opět nesystémově a nedostatečně.
To zlé na tom je, že v rozhodování řešení nehrají roli fakta ani zdravý rozum, ale jen momentální nálady a ideologie, což je spolehlivá cesta, která nevede k řešení problémů, ale naopak je zcela spolehlivě vytváří. Závěrem bych chtěl říci, že hnutí SPD podpoří tento zákon Lex Ukrajina, jelikož řeší alespoň dílčím způsobem selhání Fialovy vlády. Děkuji za pozornost. Děkuji. A to je pro dnešek vše, takže já se s váma loučím, děkuji vám za přízeň a napříště naslyšenou.